3분이고 4분이고 Tak budeme natáčet ty tutovky. A jestli nám vydrží uložiště. Nám jestli vydrží. Hele, stará verze. Stará verze lokomotivy. Se začne za chvilku napravovat. Tak to bude jenom natočené tady tohle. Ještě natočím tohle poslední videa. A pak budeme natočit už jenom se skalsy. Tu je tady někdo jako... Let's start.